hned svou duši. Uprchně rychle z těchto míst. Jste měla mračná a bestie lačná. Přišla jsem dneska děti jíst. Muži jsou stupní a ženy se modlí. Přichází z Udasné Toltic.
Christmas tradition. Where's your candy cane? Where's your decoration? Where's all your presents? Where's your donations? Where's your little family chilling by the fire when it's too late? The money your time has expired. Let's go.